před budovou ústředního výboru komunistické strany Československa. Schůzi předsednictva, která se zabývala přípravou na zářijový typ strany, jakož i materiály o dalším postupu v současné situaci, přerušuje premiér Černík zprávu o vpádu vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Předsednictvo vydává rezoluci, kterou okamžitě vysílá rozhlas. Prezident Svoboda odjíždí na Pražský hrad. Ruzyňské letiště obsadili někteří členové státní bezpečnosti, kteří o agresi věděli už 8 hodin předchozího večera. Lidé, kteří zaslechli první zprávy z rozhlasu, budí další a vycházejí do ulic. Z ruzyňského letiště, stejně jako od severních hranic Československa, se však řítí do Prahy další a další tanky pěti takzvaně spřátelených zemí. Mezi nimi auto z Vlastenci a Prapory. Moskevská agentura TAS vysílá, že vojáci přijeli zachránit svobodu proti připravované kontrarevoluci. Tvrdí také, že se nehodlají vměšovat do našich záležitostí. Máme ušlechtilé bratry. Povolali je prý někteří nejvyšší státní a straničtí činitelé, které však nechtějí jmenovat. Nikdo z těch, kteří už delší dobu stojí v předsednictvu opozici proti Dubčekovi, se však k tomu nechce přímo přiznat. I když se později pokoušejí vytvořit novou vládu a jako samozvanci se postavit do čela státu. Mají jim pomoci tuny železa a zbraní, které se v této chvíli řídí ulicemi Prahy. Na Pražském Orloji. Praha na rozbřesku. Lid je na nohou. Táhne k budově ústředního výboru strany. Sem přivedla volha sovětského velvyslanectví oddíl paradesantních jednotek se speciálním výcvikem. Členové předsednictva v budově v čele s Alexandrem Dubčekem byli zatčeni. Je toto z hlediska práva vůbec možné? Avšak Sověti a jejich spojenci se, jak se později ukazuje, neštítí ničem. Někteří sovětští vojáci ani netuší, kde byli vysazeni. Teprve později se dovídají, že jsou vlastně v Československu. Mnozí z nich si po rozhovorech s našimi lidmi uvědomují přes usilovnou propagandu velitelů, k jakému hanebnému přepadu vlastně došlo. První okupační jednotky musí být proto po několika dnech vyměněny novými spolehlivějšími, kterým velitelé tvrdili, že Prahu v prvních dnech okupace zničili kontrarevolucionáři. Před budovou ústředního výboru strany padají první výstřely. Posádka obrněnce s číslem 002 má na svědomí první dvě lidské oběti. Vraždil obrněnec 002. Sovětský důstojník v okne Dubčekovy pracovny před chvílí odehnal z okna Smrkovského. Také Smrkovský, Krígl a Špaček byli zatčeni s Dubčekem. Bratrská návštěva vojsk, takzvaně spřátelených zemí, narůstá do tragických rozměrů. V Praze se stále častěji ozývají výstřely. Dezinformovaní ruští vojáci střílejí v panice i po sobě. Ruský voják, který později zemřel, byl zasažen kulkami svých vlastních trubů do břicha. Nad Prahou se sice rozednívá, ale hrozná noc stále trvá.
davy skandují především dvě jména, symbolizující suverénní, svrchované, svobodné Československo. Dubček, Svoboda. Další a další jednotky obsazují důležitá i méně významná místa. Nejsilnější jsou u předsednictva vlády, které bylo obsazeno nejprve. Násilím byl odsud vyvlečen premiér Černík. Děla rozmístěna v Parcích, míří i na Pražský hrad. Tam v těchto chvílích byl prezident republiky Ludvík Svoboda, který zhruba před 25 lety bojoval v čele našich jednotek spolu s Rudou armádou proti německým fašistům. Jak se najednou situace změnila? Hrdinu Sovětského svazu Ludvíka Svobodu ponechali okupační jednotky relativně na svobodě. Může používat svých 4 místností. Uchvatitelé ho velice potřebují. Žádají od něho, aby podepsal ustavení nové kolaborantské vlády. Poslední záběry z Hradčanského náměstí. Pak už tam Čech nesměl vstoupit. Agresoři se však ve svých plánech poněkud přepočítali. Byli špatně informováni o naší vnitřní situaci. Domnívali se, že celá záležitost skončí bleskovým obsazením. To však nevyšlo. Československá armáda, ač také ona podléhá rozkazům Varšavské smlouvy, se nepřipojila. Z příslušníků státní bezpečnosti kolaborovali v prvních dnech jen někteří. Lidé, dělníci, včetně lidových milic, se k okupantům nepřipojili. Naši takzvaní přátelé zůstali osamoceni a museli začít bojovat hrubou silou proti bezbraným, chytrým českým lidem. David a Goliáš. Tak jako obvykle v hodinách okupace hledali lidé útočiště pod Svatováclavskou zástavou. Nepomůžeme ničemu v současné situaci tím, že budeme vytvářet barikády, eventuálně další věci dělat, které by vedly ke srážce, která v současné době nemá žádný smysl. Vedla by pouze obětem, které nikdo nechce, aby padly zbytečně. Okolo 8 hodiny raní před budovou Československého rozhlasu, který stále ještě není obsazen. I když už po druhé hodině noční, například ředitele spojů Hofmana, byly vypnuty vysílače. Později se však statečným spojařům podařilo spojení znovu navázat a rozhlas mohl vysílat dál zprávy o napadení Československa. Budova rozhlasu je památné místo. Tady se sváděly boje v květnu 1945. Tady se bojuje v srpnu 1968. Poprvé s Němci, podruhé se Sověty, pokaždé s evropskými velmocemi, mezi nimiž leží náš stát. Sovětské tanky obsazují Vinohradskou třídu po celé délce až k Olšanským hřbitovům. Barikády z aut a autobusů brání v okamžitém obsazení budovy. Zde dochází také k dalším vzrušeným rozhovorům se sovětskými vojáky, z nichž někteří už pomalu začínají chápat, že není nejmenšího důvodu této násilné okupaci. Armáda je však drill, vše funguje na rozkaz. Sovětští velitelé nařizují obsadit budovu rozhlasu. Siluje se ke krve projít. Mladí lidé si sedají pod pásy tanků. Objevují se první plameny, i když zatím jde jen o hořící kaluže nafty. První den okupace začíná dramaticky. Na ruzínském letišti snad dosud nikdy nepřistávala letadla v tak krátkých intervalech, jako v prvních dnech okupace. Nové, nedávno otevřené, moderní letiště. A komu dnes musí sloužit? Těžká letadla typu Antonov přivážejí další a další bojovou techniku. Odtud prý už první den odletěli jako zajatci do Moskvy Dubček, Černík, Smrkovský, Krígl. Přehlídkovou jednotku netvořili chlapci v bílých rukavicích, ale pozuby ozbrojení samopalníci. Pohled z místa, kde stával pomník Josefa Vissarionoviče Stalina. Jistě by měl dnes velkou radost. Někteří sovětští vlásové se od jeho dob příliš mnoho nepoučili. V dopoledních hodinách je obsazena takřka už celá Praha. Obsazené mosty. Naštěstí se ukazuje, že celá operace perfektní po vojenské stránce. Nebyla připravena
politicky. Sovětskému vojákovi lidé odmítají ukázat, kde teče voda. Z letenské pláně se stává letiště. Zde jsme diskutovali o demokracii. Takto si však diskusi představují naši bratři. Kain byl bratrem Abela. Počet vojáků, kteří vtrhli do Československa, se první den odhaduje na 200 tisíc. Brzy se zvýšil na 500 000. Počet tanků, které obsazují Prahu, dosahuje 500. Přesto se okupantům nedaří přivodit rozhodující zvrat situaci. Vážení přátelé, kteří jste nás napadli, takhle se přece puče nedají dělat. Předem připraven dostatek kolaborantů, které byste posadili na trůn. Nenašli jste zatím nikoho, kdo by byl ochoten před světovou veřejností prohlásit, že vás požádal o pomoc. Zrádců se objevila pouze hrstka a těm se nepodařilo zlomit vůli obou našich národů. Agresoři obsadili některé důležité vysílače a budovy rozhlasu a televize. Vysílá se však dál v těsné blízkosti tanků a samopalů. Před obchody se tvoří fronty, avšak distribuce potravin funguje. Nejnutnější životní potřeby jsou, takže jsme na tom možná nakonec lépe než okupační vojska, jehož někteří příslušníci se v prvních dnech netajili tím, že mají hlad či chuť na cigaretu. Cizinci ze západních zemí většinou už první den odjíždějí, neskrývají své sympatie v Československu. Zdvižené prsty, to je ono známé Churchillovo válečné victory, vítězství. Hollywoodskou hvězdu Shirley Temple zastihl spát v pražském hotelu Alcron. Doufáme, že i od ní se svět dozví pravdu o srpnových událostech v Československu. Účastníci Světového geologického kongresu v Praze nabídli svou krev transfuzním stanicím. Ve středu před polednem vrcholí boj o rozhlas. Sovětští vojáci se snaží prorazit barikády a zapálit je. Nad Prahu stoupá velký stožár černého dýmu války. Boj pokračuje na jiné frontě. Na naší straně je pravda. A ta nepotřebuje zbraně. Jí stačí slova. Téměř všechny pražské deníky i časopisy začínají vydávat zvláštní vydání navzdory obsazeným redakcím i tiskárnám. Vycházejí první obrazové reportáže ve světě v obrazech, větech, v Mladé frontě. Objevují se samozřejmě literární listy Reportér i Student. Politika, která má začít vycházet v září, vydala své nulté číslo. Agentura TAS označuje tyto časopisy za letáky kontrarevolucionářů. Tanky projíždějí provokativně ulicemi a přece jako by zde nebyly. Lidé čtou svobodné noviny a diskutují pod hlavněmi. Jsou informováni o průběhu noci na předsednictvu vlády, kde okupanti zacházeli s Černíkem jako se zločincem. Znají podrobnosti o osudu Dubčeka, Smrkovského, Krígla i dalších lidí z ústředního výboru. Rozdávají se trikolory, jako ve dnech květnové revoluce či v říjnu 1918. V ulicích se však objevují i černé prapory. A není to bohužel bezdůvodné. Přibývají ranění a mrtví. První 6 dní okupace jenom v Praze znamená 80 obětí. Roztříštěná fasáda Národního muzea zůstane dlouho památkou na srpnovou noc, na bratrskou pomoc našich nejvěrnějších spojenců. U rozhlasu hořelo dlouho, bylo velice těžké uhasit tanky se zásobami pohonných hmot, bylo složité hasit 4 současně hořící domy. Takové suvenýry nám přivezla přátelská noční návštěva. Světové veřejné mínění stojí tak jednomyslně za námi. Dokonce i ve východním Berlíně podepisují obyvatelé kondolenční archy na našem velvyslanectví. Dokonce před Kremlem došlo k pokusu o protestní demonstraci. V té době už také usilovně pracuje legální komunistická strana. Té především chtějí okupanti znemožnit činnost. Začíná se organizovat nemožné. Je zvolán svobodný 14. sjezd uprostřed okupované Prahy. Do všech okresů republiky odcházejí pozvánky delegátům. Zjíždějí se za zvuků salv. Tentokrát bohužel v podobě ostrých nábojů. I ve chvíli, kdy u muzea hoří tanky,
pracují ústavní organizace věrné Dubčekovi a Svobodovi. Obyvatelstvo v podstatě zachovává klid a snaží se zabránit násilným a siláckým akcím. David začíná bojovat proti Goliášovi svým osobitým způsobem, mozkem, vtipem, inteligencí proti hrubé síle a násilí. Na jehož straně je ostatně všechno jiné, jenom ne pravda. První den, poledne. Pětiminutová generální stávka. Další důkaz naší jednomyslnosti. Vždy s rozvahou, vždy s rozumem. Žádné hrubé násilí nikdy navždycky nepřemůže